ahoj všem, já vás vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na přímou malou brusku od Parksideu z Lidlů. Předem říkám, že to tu brusku jsem koupil, abych to vyzkoušel. Otevřem si to a ukážem si to, co tam všechno je. Takže je tam nějaká přímá bruska, která je 12V. Napájení to má udělaný přes USB konektor, USB C, pokud se nepletu přes tenhle ten konektor. Dělají se dva typy, jedna má u sebe rovnou i nabíječku a ta vlastně nemá nabíječku, jedná se o to PFBS 12C5, tak ta se dodává pouze s takhle kabelem. Když si to takhle otevřu, jestli se mi to povede otevřít, nepovede, a je to udělaný nějak, jo, povede, tak ta se dodává jenom takhle s kabelem, který je na nabíjení prostě. Jinak k té brusce jsou teda tady nějaký nástavce, to znamená, že tady je nějaký mosazný kotouček na broušení, plastový. Tyhle ty dva nástavce jsou nepoužitelné, protože ten šroubek se okamžitě protočí. Tady v tom jsou nějaký čtyři brousící kotoučky a nějaký řezací, pak tu máme filce, kleštiny a nějaký jemný brousící kotoučky. No a my si tu brusku teda zkusíme rovnou pustit, co bude dělat. Máme si ji třeba na třetí stupeň, tady vzadu se zapíná, tak ji zkusíme zapnout. její chod není jako nějak extra. Zkusím mi dát na otáčky. Už teď je cítit v ruce, že to má jemný vibrace a to tam není žádný nástavec. Teď už to ty vibrace má dost, dost vysoký. Má to takový divný chod, prostě takový, tak kdyby se tam něco ničilo. Takže já teď toto video ukončím tím letím a dáme si to nabít a pak budeme pokračovat, ukážem si s tím nějakou práci. Jestli to s tím bude dělat, uvidíme. Tady je nějaký štítek od toho. Má to od 0 do 3,2 maximální kleštinu. Má to mít 13 mA baterii a 15,6 V vat hodin. Hm, nechápu, co to je za údaj. To je jedno. Takže tak, takže my si to teď necháme tady. být. já to nabiju a potom si to ukážeme. Koupil jsem si k tomu ještě takou sadou dalšího nářadí, kde jsou různý nástavce, kotoučky. To si potom můžeme ukázat taky, pokud to nebudu všechno vracet, protože tato bruska, nechci teda předbíhat, ale tuhle tu brusku už jsem reklamoval dvakrát s tím, že teďko chci vyzkoušet, jestli je to doopravdy tak špatný, anebo jestli to je prostě jenom schoda okolností a bral jsem si špatný kusy. Takže my si teďko vyzkoušíme to nabít, až se to nabije, tak potom prostě s tím zkusíme něco brousit nebo leštit a Uvidíme, co to bude dělat. No, a teďko zatím, co se nám to natáčí, teda, nebo nabíjí, tak my si vyměníme na tom kleštiny. Nebo si zkusíme vyměnit kleštiny. To znamená, že tady je takový tlačítko, kterým se to zamačkne, tady se to povolí, odšroubuje, takhle, teďko se vyndá ta kleština, což je takováhle věc, která je tam i náhradní u toho. A my tam budeme chtít dát tenhle ten nástavec, to znamená, budeme tam chtít dát tenhle ten mosaznej jakoby kartáček, když to takhle řeknu, nebo brousící, no jemnej prostě mosaznej kartáček, jako kdybych to řekl, který není teda nic moc kvalit, jako kvalitní, no ale zkusíme si ho tam dát. Takže nejdřív musíme vybrat teda příhodnou kleštinu pro něj. To zjistíme tak, že si vezmeme vždycky ten nástavec, tu kleštinu, zkusíme to, tam je vůle, takže to není on. Ježis Maria to natáčení a dělání tohohle toho je fakt bída. Takže je to tenhle. Takže je to tenhle ten, vidíte to, že ta kleština do toho jde. Nasadit. Úplně bez problémů, takhle to má vypadat. Takže já tam dám kleštinu, dám tam tu matku, ono to nezaostří, ale mám tam tu kleštinu. Dám tam tu matku. lehce to přitáhnu, nasadím do toho ten nástavec, dám si on tak nějakou akorát vzdálenost, třeba takhle a ještě se tam víc, už nejde. Za, tady tím to zajistím, aby se mi to neprotáčelo a stačí rukou to utáhnout. Tady dotáhnu tuhle tu kleštinu. Zkusím to takhle na té nabíječce, si to půjde. Sválně jsem do toho nemluvil, abyste slyšeli, jaký to má zvuk. Ještě předtím, než to člověk použije, jo. Takže kvalita tohohle toho nářadí, to je... To je radost, jako. No dobře. Zkusíme s tím něco udělat, aby jsme viděli, jak to funguje. Ale už sami jste slyšeli teďko, že prostě naplní ty otáčky už to ložisko prostě vydává divné zvuky a nemělo by to takhle být, že jo, samozřejmě tohle to je prostě špatně, no. No nic, no. My to teda zkusíme, dáme si sem nějakou věc, kterou mám tady takovou lampu starou, kterou bych chtěl celou prostě vyleštit, tak ji zkusíme jenom letím uvidíme, jestli to chvilku vydrží nebo ne. Necháme to teda dobít úplně naplno a pak s tím začneme dělat. Teď už vidíte, že je, mi svítí vlastně červená a žlutá a bliká jenom zelená, která už vlastně bude signalizovat, že to je plně nabitý. Asi teda nekoukal jsem se do návodu, ale v podstatě mi je to jedno, protože ta bruska už teďko pro mě není přijatelná, protože dělá takovéhle věci prostě a to už mě se prostě nelíbí. Takže jo, takže počkám, až se to úplně nabije a máme ji teda připravenou na práci, máme tam daný teda tenhle ten kotouček leštící a uvidíme, co to dokáže. No tady už vidíte teda, co chci s tím vlastně brousit nebo leštit, řekněme. Je to prostě stará lampa, která je takhle vlastně zanešená a stará, byla to stará lampa prostě na svícení. Má to takhle broušený ten hořejšek. Dál to pokračuje až na původní tu patinu. Byla v nějaký zlatý barvě, ale já to takhle nechci. Já to chci mít prostě v té patině. Na tom byl nasazený takhle nějaký kroužek. Je tam závit a kus plastového nějakého nástavce, který vlastně má e určovat potom, kde je to stínidlo. No a vidíte to, že to, já jsem to teď přinesl z půdy, je to prostě stará lampa a já bych ji chtěl vlastně tou bruskou celou vlastně obnovit, vybrousit, aby to bylo krásně prostě čistý a mohla se používat. Takže na to já tu brusku chci využít, uvidíme, co ta bruska s tím dokáže, začne třeba tady dole, a uvidíme, jestli to ta bruska dá, nebo co s tím bude dělat. No. Takže na tohle já jsem si to pořídil, abych to mohl vlastně vyleštit a aby to vypadalo nějak kloudně. No. Tak snad to ta bruska nějakou chvilku dá, no. uvidíme. No, takže to vypadá, že teda máme tu mini brusku nabitou. Nic nikde nesvítí, odpojíme ji, a pustíme se do toho, co to bude dělat. Takže zkusíme nejdřív ten spodek a uvidíme, dáme si tam nějaké menší otáčky, třeba na 4 a jdeme na to brousit. to, ta v nemá žádný výkon, to už jste asi pochopili z toho, jak se je brousí. Kotouč, z kotoučku lítají kousky, takže to není vůbec kvalitní. Asi práci, kterou byste dělali s jinou bruskou, tak tady budete dělat asi tak a tak dlouho. si to posadím, ten kotouček si dám o něco vejš, abych si tady neškrtal lehce o ten, ten, už v tom vřetení je úle a to je docela dost. Hmm. Hmm. No ano. No, tak já myslím, že na ukázku to stačí. Teďka to teda vám ukážu nějak zblízka, jak to vypadá. S tou bruskou ani s těma nástavcema a teda spokojený vůbec nejsem, protože z toho lítají samozřejmě strašně kousky toho brusu, prostě těch vlásek, který to vlastně brusej, že jo, ty mořazní kousky. Tady vám je můžu ukázat, tady prostě z toho lítá hromadu. Takže ten kotouč je chvilky prostě je v čudu, protože z toho odlítají všechny ty kousky. No, takže za mě to to nářadí, abych to schrnul nějak... Je to rozvořatý, když už na to šahnu. Jedu to jenom na čtvrtý otáčky, kdybych to dal naplno, tak si myslím, že to za chvilku bude v čudu. Ten kotouček teda, ten by během chvilky asi prostě šel do kopru. Ten už i tak, teďko prostě, když na něj moc netlačím, tak je v čudu. No, pruska je docela, docela je to ohořatý, i když jedu teda jenom na čtyrku baterie ještě je furt nabitá teda, ale jenom podle toho zvuku už prostě slyšíte, že to není nic ideálního. Je to taková prostě spíš jako na srandu, no. Je to jako srandovní záležitost spíš, než aby to plnilo svůj účel, no. Takže já to tady s tím snad nějak dobrousím. Tady vám můžu ukázat, jak vypadá teda ten kousek, který jsem dělal. Ten vypadá asi takhle, oproti tomu, který se bude brousit, tady to je vlastně takhle broušený, tady je to, to co se ještě nebralo, tady vidíte tu špínu a to mezi tím, no takže já tady budu postupně s tím prostě hrát, aby to bylo vybroušený celý, čistý, no ale s tou bruskou prostě spokojený nejsem a a si s ní dobrousím tohleto, jestli to ta bruska a půjdu jí vrátit, protože tohleto není stroj, který by měl prostě splňovat svůj účel, to je prostě jenom taková sranda, jak já říkám, pro děti spíš na pískoviště, no. a Není to prostě stroj, který by měl fungovat na dlouhodobější práci, je to prostě desetiminutová záležitost s tím, já nevím, k čemu bych to použil, jako abych s tím dělal něco půl dne, to asi určitě ne, no. Je to prostě takovej spíš pro, pro srandu, než pro práci, no. Je to takový spíš jenom, nevím, nevím, co k tomu dál říct. Takže asi jo, no tohle to asi bude teda z dnešního videa všechno. Já se teda s váma tímto loučím a u nějakého dalšího videa zase čau čau.